Takže pane Hample, prosím vás, byl bych rád, kdybychom projeli tu petici, ty jednotlivé body, tak aby lidi měli jasno, jak se na ně díváte. Byl bych rád, kdybyste fakt jako projel jednotlivé body petice, ke každému řekl to, co cítíte za potřebné k tomu říct, z jakou důvodu vám to připadá rozumné nebo nerozumné, nebo co byste na tom třeba upravil. A takhle projedeme 10 bodů. Je to pro ty lidi užitečné, protože ví, že jste prostě kolem toho nějakou formou se musel zamýšlet. Je to, že to není jenom o podpisu. Děkuji za odvahu, protože samozřejmě stoupnout si před nějakou kameru a začít, já chápu, že nejste úplně odborný na poradenství, protože a nemůžete mu rozumět tak, jak tomu rozumím já po 22 letech vysvětlování, dokládání, souzení a podobně. Ale to po vás já jako v žádném případě nechci a myslím, že každý chápe, že pokud byste se dostal do Senátu, tak pak jste v pozici, kdy si můžete na to v podstatě najmout i odborníky, konzultovat to s právníky a tak dále. Jo? Takže vezmeme si ten bod číslo 1. Dobře, dobře. Vytvoření dlouhodobé státní vodárenské koncepce, vztahující se k zajištění zdrojů vody, bezpečného zásobování obyvatelstva pitnou vodou a čištění odpadních vod, zabezpečení samofinancování celého odvětví. Co tahle koncepce zajišťuje? Jo? To, aby se voda neprodala soukromému vodárenskému subjektu, jo? Který si hájí své zájmy. Eliminuje to, aby se při víme, že se vláda mění co 4 roky, jo, takže aby se při střídání vlastně těchto vítězů vole politických stran nemohla tato koncepce měnit. Takže vám to dává smysl. Takže tak to chápu, ano. Dobře. Poprosím, tím pádem pojďme dál. Jako to je, já tomu rozumím, děkuju. Moje stanovisko samozřejmě není zásadní, podstatné, aby tomu rozuměli lidé, ale mi to připadá srozumitelné, to, co říkáte. Takže bod číslo 2. Stanovení přístupu k pitné vodě základním právem každého občana v reakci na snahy o její komercializaci a toto právo občanům garantovat v ústavě České republiky. Tak jak víme, je to vlastně největší legislativní garance. Jo, toto právo je vlastně jak kdyby nadřazeno jiným zákonům, které chrání jiné zájmy. Jo, takže tak já bych asi ten bod číslo 2 asi viděl. Takže souhlasíte s tím, že tohleto právo by těm občanům mělo být pokud možno garantováno co nejvýš, aby nedocházelo k zneužití? Určitě. Jo, takhle je to myšleno, jo. Jako tu petici jsme dávali dohromady, takhle jsme to mysleli, takže vy jste to pochopil. No, to jsem zvědav. Bod číslo 3, to jsem zvědav, tady narážíme na různé úvahy. Zachování zásady, že voda není zboží ve všech otázkách týkající se vody. Tak jasné, že voda není jenom zboží. Jehož cílem je vygenerování zisku. Ale protože vše kolem vody, nebo tak, co se týká vody, zaplatí spotřebitele, jo? Tak jim může být voda dodávána jako služba, jo? A tím pádem pokryje náklady. Ale není třeba, aby někomu generovali zisky. Jak víme, že zisky vlastně generuje zboží. Jo, takže tak já tu ten bod číslo 3 vidím. Tady vám řeknu jednu věc, která nás k tomu ještě vede. My víme, že dokonce papež se vyjadřoval k tomu, že voda není zboží. To dokonce někde máme na stránkách. A pak druhou věc, v řádově 146 států združených v rámci OSN přímo deklarovalo, že voda není jen zboží. Že prostě voda nemůže být zdarma, s tím souhlasíme a rozhodně říkáme, voda nemá být zdarma, jo? Protože pak budeme všichni, my všichni, kdo je, když něco zdarma, si toho nevážíme. Ale my říkáme peníze, které je třeba vybrat od lidí na pokrytí těch nákladů, ať se vyberou, ale nic víc není třeba prostě vygenerovat tady na severní Moravě o 40%, 40% z toho, co se zaplatí, skončí v zahraničí, kde nemáme
žádné trubky, nemáme tam žádnou vodu, jsme ho tam tu neodebrali. A to už si myslím, že v případě, kdy bude garantováno, že to je provozováno v zájmu lidí v rámci ústavy a nebo ústavního zákona a současně bude respektován princip, že voda není zboží, tak k tomuhle tomu už by nikdy nemohlo dojít. Jo. To, já vám pošlu ty odkazy na to, o čem jsem mluvil, protože narážíme u stávajících senátorů na argumentaci voda je zboží, voda je zboží. A tam to na rovinu smrdí koncernovou argumentací, a to říkám ze vší vážnosti, smrdí to koncernovou argumentací, protože známe vyjádření nějakého ředitele Nestlé, který říká, voda je zboží a lidé to zaplatí a nebudeme o tom diskutovat. A on se tváří, jak kdyby tu vodu vyrobil nebo vymyslel. Jako jo. Tak to já jsem říkal, tam ty komentáře pod tím jeho příspěvkem bych přál si přečíst. Všech těch jako představitelů těch 140 států by si to měli přečíst a podle mě ten koncept by měli, nebo tyhle ty lidi by měli umravnit, protože tohle si myslím, že je zhůvěřilost. Když řekneme, že voda je zboží, tak si myslím, že se dostáváme. Neříkám, prosím vás, že nemá s ní být nakládáno jako s principem pokrytí nákladů, ale rozhodně není důvod, aby se na ním generoval zisk. Děkuju. Poprosím bod číslo 4. Bod číslo 4. Zpracování zásady, že služby zásobování vodou a čištění odpadních vod jsou prováděné ve veřejném zájmu a proto jsou lidská práva nadřazeny nad zájmy soukromých subjektů. S tímto souhlasím, jo? Protože vy vlastně tady rovnou říkáte, že dodávka vyčištění vody je vlastně je služba prováděna v zájmu občanů a proto musí platit. Jo, že a proto musí platit, že vlastně práva občanů jsou nadřazeny nad zájmy soukromých firem. Jo, takže já vlastně s tím bodem, s tím čtvrtým tady souhlasím. Mm-hmm. Jo? Dobře. Pětka? Zahájení procesu vedoucímu k transformaci stávajících společností působujících v oblasti vodárenství do podoby veřejně prospěšných, to znamená neziskových společností. Jo, takže ten, tady u tohoto bodu, vlastně tento bod stanovuje, v jaké podobě mají být společnosti, jo, které vlastně budou spravovat vodovody a kanalizace. Jo, jak víme, dnes to spravují společnosti v podobě SROček, akciovek, jo, které ze zákona mají svou činnost postavenou na podnikání za účelem zisku. Jo. A veřejně prospěšná společnost vykonává vlastně službu. Jo. Takže zisk není smysl. Jo. Takže tak já bych tu pětku, ten bod číslo 5, ve zkráceném to asi bych tak viděl. Tady mám já jednu věc k tomu bodu, tady je zdůrazněno, to znamená neziskových společností, tam by přesnější formulace byla společnosti, které nemají jako prioritu zisk. Jo? Tady to není myšleno, že to mají být neziskovky, ale jsou to veřejně prospěšné společnosti, které jsou vlastněny městy a obci, zaměstnávají vodohospodáře, tak jak ty současné akciové společnosti nebo ty současné SROčka. Vlastníky jsou města a obce a města a obce jako vlastník definují úkoly těm vodohospodářům a ti odborníci spravují tu vodu podle priorit těch vlastníků. Jo? Není to jako transformace na neziskovky, kdy vlastně nevíte, co je cílem té neziskovky. Jsou neziskovky, které mají za cíl tady dovážet zahraniční turisty. Jo? Takže já si myslím, že tady je to jasné. Tady je to myšleno jako města a obce, ale podoba jako vlastník a odborníci vodohospodáři uvnitř, ale podoba ne obchodní společnost, ale veřejně prospěšná společnost. Jo, tady máme trošku chybu ve smyslu v tom, že zdůrazněno jako neziskových, ale nechceme z toho dělat neziskových. Bereme, že to je veřejně prospěšná společnost. Dobré, poprosím šestku. Šestka. Garantování, že provozování vodovodu a kanalizací má podobu a charakter veřejné služby. Teď vlastně v pátém bodu jsme si řekli, že vlastně vodu budou dodávat společnosti, které budou veřejně prospěšné. Jo, takže já... Poslouchám.
No, takže já říkám, že to, co budou dělat, je vlastně veřejná služba. V předchozích bodech jsme stanovili, jak by vlastně taková společnost měla vypadat. Jo? A v tomto bodě se bavíme o tom, co by mělo být její náplní. Jo? Takže jak bude tuto veřejnou službu vykonávat. Jo? Takže tak si myslím asi tu... Tady zdůrazňuju, že se bavíme o provozování vodovodu. To, co jste řekl, je takhle myšleno. A tady to zdůrazňujeme u toho provozování vodovodu, vysvětlím proč. To jsme vlastně málo kdy někde vysvětlili a pak vznikaly u některých těch senátorů diskuze. Peníze se generují v tom odvětví vodárenství až na konci, až v tom provozování. Jo? Stavba přehrad negeneruje peníze, zisky, vlastnictví infrastruktury negeneruje zisky, ať už vodárenské nebo kanalizační. Jo? Tam, kde to přichází nějaká platba, tak přichází platba až na konci od spotřebitelů, kteří odebírají vodu a zase ji potom pouští do kanalizací. A to je to, co se nám podařilo tady v tomhletom státě, v úvozovkách, prosím vás, podařilo nepochopitelně realizovat, kdy jsme oddělili studnu od dodávky vody a od plateb. Dodávka vody a platba šla do soukromých rukou, ale studny nám zůstaly a my musíme ty studny kopat, udržovat a investovat do dalších studní, když je nějaký problém s vodou. Ale peněžní toky kasírujou, tečou prostě přes soukromé účty a ještě k tomu jim stát garantuje zisk, že mají právo na zisk. Vy máte infrastrukturu, máte studnu, ale nemáte garantovaný žádný zisk, nemáte garantovaný žádný příjem, ale tady jsme na konci prostě z toho udělali nesmyslný model. A proto je tady bráno, že těm občanům se garantuje, že tam, kde stačí ty peníze do toho systému, tam to bude, to je to provozování vodovodu, tam to bude mít charakter veřejné služby. Jo? To je jenom vysvětlení, abyste věděl, nebo věděl, abyste jako pochopili, jak jsme to uchopili my, nejenom o tom, že to má logiku v tom, co jste říkal, v té souvislosti s těmi předchozími body, ale proč je zdůrazněné to provozování. Jo? Dobré, sedmička. Sedmička. Začlenění zásady, že vlastnictví, správa a kontrola vody, infrastruktury a hospodaření s vodou musí být v rukou veřejné správy do právních norem. Jasné, v tomto bodě to chápu tak, že vlastně vše kolem vody, jo, ať si to vezmeme třeba od přehrady, jo, od přehrady až po dodání a vyčištění vody, stejně tak vlastně i platba inkasa vodného a stočného od lidí je jak kdyby v jednom celku, jo, který je v rukou jak kdyby toho veřejného sektoru. Jo, takže ten bod číslo 7. Jedinou výhradu mám, že není jak kdyby, ale rozhodně je v rukou veřejného sektoru. Jo, to berte jako úsměvně, upozorňuji, že takhle, přesně takhle je totiž to myšleno. Celý ten systém, prostě voda, studna, dodávka vody a inkaso vodného stočného je v rukou veřejného subjektu, což by byla ta veřejně prospěšná společnost. A celé je to spravováno v zájmu lidí. Tím pádem garantujeme, že ti lidi, kteří všechno zaplatí, mají jistotu, že ty jejich peníze skončí v tom odvětví, nepotečou do zahraničí, nebudou zdrojem zisku nějakých různých překupníků, servisních, provozních a já nevím, miliony různých dalších, kteří se na to potom nabalují v okamžiku, kdy se z toho stává v podstatě zdroj zisku nebo zdroj dolování nějakých financí. Jo? Dobře, dobře. Potom tam máme tři body, které jsou víceméně v nějakém bezpečnosti a nějakých bezpečnostních složek a podobně. Tak tady vás poprosím názor, to už je trošku jak kdyby jiný okruh pohledu, ale přesto je v té petici zahrnut právě z důvodu toho, že tady říkáme, jak to řešit a tady říkáme, co je třeba, na co je třeba se podívat dozadu a jak je třeba nastavit tu záležitost z pohledu bezpečnosti. Jo? A dodržování toho, že to, co se nastaví, bude dodržovat, protože na rovinu my jsme zákonodárcům doložili, že tady korporace některé a ve spolupráci s politiky nedodržují zákony České republiky. A v okamžiku, kdy mi zákonodárci řeknou, že vše je vyřešeno nebo se již řeší a že tím pádem náš požadavek to vyšetřit je prostě nedůvodný, tak říkám, že ti zákonodárci tam nemají co dělat, protože zákonodárce, kterého nezajímá nedodržování zákonů,
na co tvoří zákony, na to, aby se tvořili, že je korp. A my jim dokládáme, že to ty korp. My jim to dokládáme prostě s pravomocnými rozsudky. My to nedokládáme jenom názory. Jo? Takže z toho důvodu ty tři body jsou pro nás tady důležité. Je to úplně jiný pohled, než to, co jsme řešili doteď. Poprosím i o názor o ty tři body. Takže osmička, zajištění bezpečnosti prališť, vodních zdrojů a dodávek vody proti vandalismu a terorismu za spolupráce bezpečnostních složek, například bezpečnostních složek státu, že například, jmenuje si příklad Bečva. Mm-hmm. Jo? Za mě Bečva se už nesmí opakovat. Jo? Byl to jeden velký průšvih, prostě nesmí se, opakovat. Jo? Všichni víme, že i vlastně v tom bodu to, jo, ty prameníš a to, že takovou jistotu zde nikdo nemá. Jo? A co se týká terorismu, sofistikovaného terorismu, jo, který v tomto období reálně existuje, to nestraším, ale reálně existuje, mám obavu, že náš stát na toto rizika prostě není připraven. Jo, není připraven. Takže to si myslím, že k té osmičce asi. Ta osmička je myšlená jako velmi důrazná upozornění, že je třeba být připraven, abych nebyl překvapen. A je jasné, že ta Bečva je toho důkazem, že připraveni nejsme. Jo? Že, nebo když vemu lihovou mafii, taky najednou se zjistilo, že kdyby ten stát měl důsledně připravenou koncepci a byl připraven naprostě na různé fígle tohoto stylu, tak nemuseli lidi umírat. Nedej bože, kdyby se stala nějaký opravdu teroristický atak, a já si myslím, že sofistikovaný terorismus, jak jste to nazval, nebude řešit to, že veme kamion nebo auto a najede do lidí někde o Vánocích, což je tragédie, ale prostě týká se v tu chvíli třeba 20-10 lidí. Ale v okamžiku, kdy se někdo zaměří na tři velké města, dodávku vody do tří velkých měst, kde Praze je milion, tady je 350 tisíc lidí, v Ostravě, v Brně podle mě taky, když je tam plno škol, tak se bavíme v podstatě, řekněme, o 2 milionech lidí s přilehlými obcemi. A v okamžiku, než ty ryby v těch akváriích zareagují, než se to všechno vypne, anebo když půjdou dokonce ještě za tenhle ten systém, to znamená, že to do těch upraven ani nedojde, tak si myslím, že může být obrovský problém. Konec konců částečně to ukazuje i kauza pražských vodovodů a kanalizací. A tam byly, myslím, tři části Prahy. Prostě lidé, někteří skončili v nemocnici. Nebyl to terorismus, byl to spíš podle mě ukázkový provozní vandalismus, ale je vidět, že ten systém tady na to připravený není. A myslím si, že je na čase to opravdu s předstihem řešit. Proto to tady máme. Kdo jste pochopil dobře, jak z pohledu toho já tomu říkám ekonomický terorismus. Podle mě Bečva je ekonomický terorismus. To není vandalismus. To je prostě někdo ušetřil obrovské peníze za to, že místo, aby to zlikvidoval za velké peníze, tak to prostě pustil do řeky. Jo? Jo? Dobře, poprosím bod číslo 9. Bod číslo 9. Zajištění, aby společnosti působící ve vodárenství byly povinny poskytovat a zveřejňovat informace o kalkulacích cen a o smlouvách s městy mezi vodárnami a koncerny, včetně variant různých návrhů, a to bez výjimek obchodního tajemství ve veřejné službě, je neakceptovatelné. Takže společnosti působící vlastně ve vodárenství musí poskytovat informace. Je to logické. Jo? Je to logické a zároveň navázané na veřejný sektor. My jako občané za to platíme, jo? Platí, a nějaké diskuze o tom, že zde existuje soukromý zájem nebo jakékoliv smluvně utajované informace, by neměly vůbec existovat. Jo? Takže jak jsem již řekl, platíme za to my občané a proto máme nárok na ty informace. Stejně tak jako obce a starostové, kteří mají na to právo dvojnásobné, protože oni spravují ten majetek pro občany. Jo, takže asi tak si myslím tu dovídku. Mm-hmm. A poslední bod teda? A poslední bod. To jsem zvědavý, protože
Tam vám rovnou řeknu, a ne, řekněte ho i nejdřív a já vám pak řeknu usměvný, podle mě i pro vás usměvný komentář. Zapojení institucí, v jejíž působnosti je ochrana státu a jeho zájmu, do prošetření podezřelých aktivit soukromých subjektů, vyšetření protiprávního ovládnutí monopolu prodeje vody koncernu, prosazení dodržování zákonů České republiky a nápravy protiprávního systému hospodaření s vodou v zájmu občanů. Jo. Já k tomu vám řeknu, dívejte, kdybych já se dostal do Senátu, jo, takže my jako senátoři nemáme tu pravomoc, jo, vyšetřovat, ale máme zde instituce, jo, které tyhle věci vlastně vyšetřují a kontrolují jak jsou vyšetřovány. Jo. A na tyto instituce, my jako senátoři, jako zákonodárci, se můžeme obrátit a požádat je o zpracování analýz a můžeme od nich chtít doložení faktů. Jo? Takže vysvětlení, jak je možné, že se nějaké korporace evidentně dostaly k monopolu vody, jak se to stalo, kdo je za to zodpovědný a jak to ukončit. V případě které instituce, nebo případně které instituce pochybí. Jo? Tak k tomu desátému bodu. Tak, to je zajímavé, evidentně umíte číst, na rozdíl od některých senátorů, to je dobrá zpráva pro občana, omlouvám se za trošku sarkazmu, ale ve vašem případě to není negativní sarkazmus. Vysvětlím, proč si ho dovoluji říct, protože máme minimálně od 10 senátorů, kteří teďka už obhajují mandát a jsou trošku nervózní z toho, nebo jsou dost nervózní z toho, že jsme občanům doložili, kdo jak těch 6 let od nás dostával informace k vodárenství, rozsudky, data, rozbory a jak k těm rozborům přistupovali, jak přistupovali k této petici, to znamená, jak oni hlasovali. A nejčastější, podle mě nejhloupější odpověď, jsou tam i jiné hloupé, ale úplně nejčastější, nejhloupější odpověď, petice je nedůvodná, oni pro nás požadují, abychom něco vyšetřovali. Já na rovinu, já z toho jasně vidím, že ti lidi dokonce nečetli tu petici. Jo? Oni hlasovali jak ovce, prostě přišel někdo v klubu, řekl, podívejte se, to tady nebudeme otvírat. Konec konců naše parta je za to zodpovědná, neradi bychom, aby se něco vyšetřovali. To se možná nedozvěděli všichni, to se dozvěděli takové ty špičky. Takže přijdete na klub, řeknete, hoši, takhle to bude, je to nedůvodné, to si odůvodníme nějakými prostě stanovisky z nějakých výborů a prostě zvedněte ruku. A oni zvedli ruku a teď, když se dostali pod to, že lidé se dozvídají, že zvedají ruku a tvrdí, že všechno je vyřešeno nebo se řeší, tak a ono není, což samozřejmě my víme a my jsme jim to doložili předem, jako jo, a oni to prostě ignorují, tak oni, kteří to ani nečetli, tak prostě vymyslí takovou blbost, s kterou se vlastně usvědčují z toho, že mám pravdu, jo, protože v okamžiku, kdy vám senátor napíše, oni po nás chtějí, abychom něco vyšetřovali, to nepatří do kompetence senátora, tak na to máte jedinou možnost, vystřihnout bod číslo 10 a říct, pane, chápete psaný text jako zákonodárce? Asi ne, protože pokud považujete tento bod za úkolování senátorů, tak potěšte pán Bůh, jaké zákony schvalujete a připravujete. Jo. Takže děkuju Bohu za to, že tady mám jednoho člověka nebo je dalšího člověka, který si to přečet a zamyslel se nad smyslem toho, protože si myslím, že jste přesně pochopil to, o čem ten 10. bod je. Zdůrazňuju podnět na Ministerstvo spravedlnosti, aby prošetřilo činnost státních zástupců nebo soudců. Když já tady na rozsudky čekám 20 let, financuju soudy na obranu vodáren po 19 letech. Teď mi Ministerstvo spravedlnosti napsalo po 20 letech, že vyhodnotilo ten můj podnět a že souhlasí s tím, že čekat na rozsudek 19 let a 3 měsíce je poněkud dlouho. Jo, pozor, to ministerstvo spravedlnosti mělo odpovědět, já teď nevím, do 3 měsíců nebo do 6 měsíců, odpovědělo po roce a půl. To znamená, ani on nedodržuje ty lhuty. A v okamžiku, kdy na ministerstvo spravedlnosti, prosím vás, přijde stížnost
10, 20, 30 senátorů, nebo požadavek, aby to prošetřili, tak si myslím, že to ministerstvo spravedlnosti už tím tuplem, že se o tom dá mluvit mediálně, to média zajímat bude, se bude chovat úplně jinak, než když tam napíše Radek Novotný nebo Nadační fond, který sice je neziskový a poměrně známý, ale nemá zákonodárnou moc. A já si myslím, že prioritou vás zákonodárců, pokud budete zákonodárci, ale i občanů je, aby tady ty zákony byly dodržovány, aby byla vymahatelnost práva. A 20 roků čekat na rozsudek je výsměch tvrzení, že tady funguje justice. Jo. Takže děkuju za těch 10 bodů. Děkuju za to, že je vidět, že jste se nad tím zamyslel, jo? Že prostě to nejsou fráze. Myslím si, že pro lidi to je srozumitelné. Samozřejmě to pustíme mezi lidi. Nahrávku vám samozřejmě dám k dispozici, ať s tím můžete nakládat taky. Ať se vám v těch volbách daří. No? Jo, já děkuju a uvidíme. Rozhodnou voliči, tak snad to nějak dopadne. Ale proto to těm lidem dáváme k dispozici. Jo? Proto to k těm lidem dáváme k dispozici. Naším cílem, my na rovinu, já všimněte si, že jsem se vás ani neptal, z jaké strany, já to teda vím, jo? Ale já když mluvím s některými lidmi, tak nikdy jsem se neptal na to, kdo je z jaké strany. Protože narazíme na rozumné lidi v každé straně. A narazíme na neskutečné darebáky v každé straně. A pak je tam spoustu lidí, kteří nemají ponětí o problematice vodárenství a díky tomu se tomu nevěnují. A tom si myslím, že zase tam je i pozice pro vás, jako kdybyste se dostali do pozic zákonodárců, i v té své vlastní straně dělat tu osvětu. Jo? Přijít a říct, hele, tady mám problém, tady my ho máme. Vy ho ve Vsetíně nemáte. Jo? Vy ve Vsetíně jste v situaci, kdy ta vodárna, a já jsem jeden z těch, který částečně pomáhal ubránit, protože jsem tehdy hodně komunikoval s bývalým ředitelem a s vedením a s některými starosty, těm jsme posílali informace, že koncerny skupují akcie protiprávně. U vás poměrně rozumně se k tomu tehdy stavěl váš vlastně protikandidát, který je stávající senátor pan Čunek, ale nevím, že by od té doby, kdy ubránil vlastní vodárnu a ví, že dokonce se ho pokoušeli uplatit, aby to prodal, a sám tvrdí veřejně, že si myslí, že se to týkalo všech vodáren, tak vím, že on mezi tím už byl ministrem, člen vlády, předsedou strany, poslancem, senátorem, hejtmanem, já nevím co všechno, ale že by po tom, co ubránil vlastní vodárnu pro vlastní město, udělal cokoliv, aby se to napravilo v celém státě, takové kroky nevidím a připadá mi to divné, když o té lumpárně ví, tak proč ji nepomáhá řešit v celé republice. Takže můj názor je, že tam fakt je třeba se na to dívat, na to pozici toho senátora, nejenom z pohledu toho, jsem tu za Vsetín, nebo jsem tu za daný region, ale tohle řeším jako zákony pro celou republiku. Jo. Takže myslím si, že to vaše pochopení z toho, že to chápete pro celou republiku a nejenom pro Vsetín. Ano, samozřejmě. Dobře. Tak děkuju. Děkuju za rozhovor. A říkám, hodně štěstí, ať to je férový boj a to dopadne pro lidi co nejlíp. Dobře, já vám děkuji a fandím vám a držte se. Jo?